Je to tedy náročné, ten časový náboj působí, on je takový dvojitý, dvoj elektromagnetický a vytváří se tedy multidimenzionální koncept, kdy naše vědomí se již více spojuje s bytostmi v jiných dimenzích. Ano, vlastně tady v této časové přesničce vzniká multidimenzionální koncept, to znamená splývání realit. Zatím my v té době působení tedy těch kvantových mechanismů máme každý jinou realitu. Ona je jednak logická, že prostě vývojová, že tu realitu vnímáme podle svého vývojového stavu a současného vždy emocionálního stavu nebo nějaké takové té myšlenkové, bych řekla, často až destrukce. Takže tady toto je jako takové logické, ale další tedy to, co je tedy rozuměno pod pojmem zpívání těch realit, je, že my všichni, každý z nás, máme svůj realitní takový náboj, který někdy vytváří hypertenzi a nyní teď v tomto posledním roce již tedy nikoliv někdy, ale permanentní, kdy tedy my máme realitu každý tak, jak jsme ji prožili s každým člověkem, se kterým jsme se setkali, teď tedy tady v tomto životě, teď budu mluvit v tom kratším úseku tady tohoto života našeho momentálního, kdy jsme inkarnováni, jsme si vytvořili a vytváříme svoje informační, karmické a elektromagnetické realitní pole na základě tedy toho, jak žijeme se svými přáteli, lidmi v rodině, na základě toho, jak prožíváme věci společně, anebo rozdílně, anebo konfliktně. A ten problém, ta hypertenze, ta nastává, když je to tedy konfliktní vnímání. A tam potom dochází k zrcadlovému realitnímu přenosu, kdy nás jiní lidé vidí na základě svého prožitku, ale oni to protiskují do toho našeho společného informačního pole, které prochází kolektivním vědomím lidstva. Často tady tato nedorozumění nebo až tedy konfliktní situace jsou způsobeny tím, že došlo skutečně k nedorozumění, že jsme o sobě navzájem nebo o situaci, o kterou jsme se přeli nebo o které jsme diskutovali nebo rozhodovali, tak měli různé informace, anebo jsme to tedy rozdílně chápali v rámci tedy toho svého vývoje individuálního. Kdy jeden den situaci chápeme tak a za rok, za dva již zase vidíme jinak. A třeba naopak zhodně s člověkem, se kterým jsme se kvůli tomu přeli, anebo vytvořili i konfliktní situaci, která mohla mít i nějaké důsledky a následky. Toto my můžeme řešit, jenom když si procházíme svůj strom života a hledáme tam ta černá místa těch sporů, konfliktů. Někdy úplně stačí, kdy vás nějaký člověk pohledem odsoudil.
jenom pohledem třeba, ale za tím pohledem mohla být nějaká astronomická realitní výše velice vysokého náboje, která prostupovala dimenze. Mě tady v této souvislosti napadá ten pojem hora. Ono je to tak, že vždy tedy ten realitní náboj, který je prostoupen nějakou ideologií a společným prožitkem, tak jak jsem řekla, on vytváří takové hory. Prostě takové, jede to prostě jako když máme jako jenom nějakou křivku takovou, když bychom vzali sinusoidu, tak ty vrcholky, ty výkyvy jsou nízké a potom najednou se vytvoří tedy obrovský výběžek směrem ven a to již tedy navozuje asociaci tedy toho pojmu hora v mytologiích a tedy i v náboženstvích, kdy tedy mohou být různé hory a nakonec se mluví o svaté hoře, že? Takže tady potom tedy dojde k tak silnému náboji, který vytvoří nějakou tu horu, nějakou koncepci, která vlastně jakoby dominuje potom dlouho nad tou vaší řekou životní a ovlivňuje ji. Všechny ty náboje, všechny ty informace do ní vložené. Čili v podstatě by se dalo také říci, že my potom v takové hoře uvízneme. A pokud takových těch hor, ve kterých jsme uvízli, v životě máme více nebo mnoho, nebo přemnoho, tak potom jsme součástí těch nábojových konfliktních realit. A jsme tedy v tom nižším slova smyslu multidimenzionální, já to v tom nižším smyslu vysvětlím, jsme tedy potom zapojení do všech konfliktů. A z toho hlediska, pokud my se z toho nevymaníme, tak svým způsobem stále tam neseme spolu vinu, ve smyslu té účastky na té hoře. Že jsme tedy vystoupili na tu horu, že tedy ta hora vyjela tak vysoko i díky nám, že v podstatě jsme tam ten výstup udělali. Takže je to tedy zajímavé, že tady v těch mýtech se tady tato vědomost odráží, že se mluví o různých horách, tady těchto elektromagnetických realitních a potom tady se rozlišuje tady tato běžná realitní hora a svatá hora. Takže vytváří se tedy multidimenzionální koncept zpívání realit, protože tady, pokud my budeme v těch realitách různých, ještě zaseknutí v těch horách, tak neustále bude konfliktní vnímání realit. Nejenom, že každý člověk tu realitu bude vnímat jinak, to znamená, se o ní bude dohadovat. A potom třeba ve vyhrocených okamžicích, kdyby lidstvo mělo vystupovat jednotně, tak naopak potom tedy hrozí, že lidé budou vystupovat konfliktně, nejednotně a chaoticky. A navíc uvíznutí tady v těchto horách, takže tam vlastně tím silnější tedy
bude ten náboj té kolektivní dynamiky, toho kolektivního odporu vůči nějaké domluvě nebo sjednocení, pochopení jednoho druhého, protože ono je to i nemožné. A pokud tady máme tady tyto takzvané realitní hory, jak já je nazývám. Rozpuštění tady těchto realitních hor je možné jenom pokáním a procházením se svým stromem života a hledáním těch bodů. Často prostě si uvědomujeme, že nějaký vztah přátelský a třeba i takového těsného přátelství nebo dobrý sousedský nebo dobrý nabrat samišky najednou z něčeho jakoby zvlažněl, došlo tam k nějakému bodu, kdy nedošlo třeba ani k vyložené výměně konfliktní názorů, ale prostě něco tam zapůsobilo a to způsobilo, že ty vztahy ochladly, anebo se dokonce ti lidé od sebe odpojili a již od sebe nemají zájem komunikovat. Jakoby se stáhli, každý sám do sebe, od toho druhého. A tady toto je právě tedy ta překážka pro to, aby se vytvořil ten multidimenzionální koncept splývání reality. Lépe řečeno, on se vytváří, ale aby se realizoval. On je nyní v procesu tvorby, ale aby se realizoval, tak se musí tedy splnit ze strany člověka ty podmínky, že je tedy nutno, aby se ty hory rozpustily a potom tedy je možné, aby ty reality, ta jednotlivá realitní pásma nebo ta individuální realitní pásma nebo ta individuální rezonanční realitní pole, aby potom plynula do jednoho toho moře, kde tedy je připravena transformace, takže to, co je destruktivní, tak má zmizet a to, co je pozitivní, tak má být posíleno a proměněno tedy v ty vyšší hodnoty. A v rámci toho potom je možné, že budou vznikat tedy ty nové reality, ty duchovní, které prožíváme navzájem vůči sobě. Protože navzájem vůči sobě ty duchovní reality ještě lidé neprožívají. Tady pro to, aby ty hory byly rozpuštěny, tak již v roce 2020 Kristus vydal milost, že tam, kde to nedorozumění, to ochladnutí bylo způsobeno skutečně nedorozuměním, únavou jednoho člověka nebo únavou více rodičů, tak jestliže my k tomu místu, kde to vzniklo, přicházíme, litujeme a prozařujeme to modlitbou a žehnáním každému, kdo byl zraněn a poškozen, anebo mohl být zraněn a poškozen, tak tam on spojí ty bytosti, které na tom byly zúčastněny a jejichž utrpení také mělo podíl na vytvoření té hory. A on dovolí, umožňuje, aby ty bytosti, jejich duše a jejich mysl a vědomí se propojily a vykomunikovaly.
to je ta první, ta duchovní realita, kterou dává Kristus i na úrovni tedy těch takových běžných D3 událostí, nebo zdánlivě běžných, aby ta zbytečná nedorozumění nebo případně i konflikty a odklon člověka od člověka již nebyly. Takže je to možnost, že vlastně se ta přátelství budou obnovovat vztahy. A to je i na úrovni národu, samozřejmě i na úrovni organizace a také na úrovni národu. Takže ta mechanická kvantová fyzika, nebo i tedy ta kvantová mechanika, tak ona, nebo ty její zákony, no, ta kvantová mechanika, to je věda, ale já už, když používám ten termín, tak už mluvím o těch zákonech. Tak tady tyto zákony vlastně umožňovaly ty konflikty a to nedorozumění. A vlastně, aby člověk jakoby byl základ jenom do vnímání skrze své možnosti svého ega. A nebo tedy svého vývoje. Ale jakmile je to multidimenzionální koncept, tak každý člověk duchovní již má své nadjá, nebo aspoň vyšší já, nebo nadvědomí. A jemu je potom již dovoleno se propojit tedy s tím nadvědomím, aby tady toto již zpracovával i na úrovni té transformace, tam, kde je možné ještě jako nějaké pozitivum uchovat. A také tedy již tím vytvořit nějaký půdorys pro to, aby vznikla nějaká ta společná duchovní realita, a ta je možná jenom, když se více lidí dostane do toho nadhledu, to znamená do nadvědomí, odkud tu realitu vidí úplně jinak. A v podstatě, že tam větší předpoklad tu realitu vnímat stejně, anebo společně aspoň, když jako v určitých odchylkách. A potom na základě toho se mohou řešit situace tady, které se jeví zdánlivě neřešitelné. Zatím to funguje tak, že ty temné síly a útoky z vesmíru, ty směřují k tomu, aby se lidstvo sjednotilo na tom, že je jeden celek, že je jedno vědomí a energeticky, nekriticky se tady do tohoto energetického informačního pole vměstnalo, ale to je vlastně ta uměle vytvořená realita, protože to, co je kolektivní vědomí člověka a kolektivní tělo člověka, to je nám zatím pro nás nemožné to nějak změřit a obsáhnout. Ale pro robotizaci člověka je pro ty temné síly a pro ty síly, které útočí zvenku, z kosmu, důležité, aby se člověk nějakým způsobem tady do tohoto navozovaného informačního pole vměstnal a na základě toho i vědomě propojoval, a potom tedy již je vytvořena síť, kterou mohu ovládat zvenku jako dálkovým ovladačem. Zatím člověk neměl vůbec možnost se vyvinout duchovně,
individuálně, aby rozvinulo všechny ty své dispozice, protože to optimální kolektivní vědomí a kolektivní tělo lidstva, ono je živeno maximální proporční duchovní individualitou člověka, kdy tedy v té individualitě může dosáhnout geniality a z ní tomu kolektivnímu vědomí lidstva přispívat. Stejně tak jako pojmout vysoké duchovní hmotné substance, rozvinout je a dát je zpět do toho kolektivního těla člověka. Ale nikoliv tak, že bychom se tak navzájem svazovali a v podstatě nerozvíjeli, ale naopak vytvořili platformu pro to, abychom byli ovládáni. Takže já se vrátím k tomu konceptu. V podstatě tedy ten multidimenzionální koncept, on vzniká, on vstoupil tedy do fáze vzniku, již první sekundou roku 2021 v rámci tedy té časové přesmyčky, která má trvat v letech 2021 až 2026. V rámci překrývání těch dvou desetiletých fází, kdy každá z těch fází má svůj samostatný časový náboj. Takže tady je velice zajímavé, že tady tyto dvě fáze na sebe nenavazují chronologicky, ale vlastně vstupují do sebe. Bych řekla, od první sekundy roku 2021 už tady tyto fáze vstoupily do sebe. Tato multidimenzionální fáze s vznikajícím multidimenzionálním konceptem splývání realit je v podstatě podmínkou pro to, aby volné energie byly uvolněny. Protože já nemohu mít volnou energii jenom ve své vlastní realitě. Protože já se zrcadlím v realitním prožitku jiných lidí, které mám kolem sebe, teď mluvím obecně, já ne jako já, Ludmila, ale prostě obecně za já, takže není tedy možné, aby jenom jeden člověk, jediný na zemi, přijímal volné energie. Je možné, aby jeden člověk je přijímal víc než třeba ten druhý, protože tam je to odlišeno podle těch dalších podmínek a těch vývojových duchovních fází také, ale vzhledem k tomu, že my se kosmicky v sobě navzájem zrcadlíme, tak není možné, aby bez spojení realitního proudu s vícero lidmi, nebo alespoň s několika lidmi, mohl jedinec přijímat volné energie. Protože i když on jako jednotlivec ty podmínky může splňovat, tak to jeho okolí, ti lidé v jeho stromě života, hlavně tedy ti nejbližší,
tak oni mu to nedovolí, oni ho nepustí. Protože oni do něho zrcadlí prostě tu jinou realitu. Tu svoji realitu. A tak je to i s procesem stárnutí. Tady tato multidimenzionální fáze s tím konceptem splývání realit umožňuje tedy lidem žít na zemi déle, mnohem, mnohem déle, než je nyní možné. A dokonce si tedy léčit choroby, obnovovat již unavené funkce těla, ale pokud vám to v tom brání, to okolí, které vás tak zrcadlí v sobě a vy ho zrcadlíte v sobě, tak to není možné. Proto tedy mají být vytvořeny ty vývojové linie a v rámci těch vývojových linií tedy se vytvoří ta platforma pro přijímání těch volných energií, kdy ten kvantový zákon toho zrcadlení kosmického již nebude platit. Takže pokud byste měli mládnout a někdo vám to závidět anebo nevěřit tomu, tak v rámci tedy už těch duchovních linií jako platform v souvislosti s uvolňováním takzvaných volných energií, tak už bude nemožné do toho tedy zasahovat. Stejně tak bude nemožné do toho zasahovat magii. Takže tady tento multidimenzionální koncept je základem pro postupné splývání kvantových realit v kvantové moře. To je můj termín, to kvantové moře. A v tomto kvantovém moři se některé reality budou rozpouštět, některé se tam mají transformovat a některé tam budou vznikat, některé tam vzniknou. A tady tento koncept samozřejmě ovlivní také naše vnímání některých těch náboženských a prezentovaných realit, lépe řečeno tedy ne některých, ale všech realit prezentovaných v náboženstvích, zejména mýtus o stvoření světa a člověka, dojde tedy k přehodnocení tady těchto mýtů. Takže je dotaz, jak dojde k přehodnocení mýtu. K tomu přehodnocení mýtu bude docházet ve vývojových vlnách, samozřejmě lidé, kteří to nadjá mají ve vyšších rovinách, hladinách života, tak mohou tedy to přehodnocení nějakým způsobem vnímat. Ono stejně někteří jedinci, nebo možná mnoho jedinců mělo třeba s tou prezentací stvoření světa a člověka v Genesis, tak měla s tím problém, že nehodnotilo to, protože lidé to nehodnotili, patrně protože neměli dostatek informací, ale nezabývali se tím, nebo to prostě odmítli jako něco, co nechápou jako součást svojí reality, co jim tedy předkládáno nebo vnucováno, ale nepřijali to někteří vůbec tady toto do své reality. Takže k tomu přehodnocení mýtu dojde na úrovni duše, na úrovni vědomí, jak říkám, ono k tomu stejně docházelo, protože lidé s tím stejně měli problém, že
hlavně tedy křesťané, tady s tím to měli problém sice. Tam naštěstí to křesťanství se tím starým zákonem nezabývá. On to třeba v kostele něco z toho starého zákona přečtou, ale nedávají výklad, jenom prostě, že to přečtou jako při tom rituálu té mše, ale pro křesťany je základ nový zákon. A to je tedy spása skrze Ježíše Krista a vnímání pravd skrze Ducha Svatého. Čili ti křesťané, pokud to takto praktikují, tak nepotřebují tedy ten koncept toho mýtu stvoření, jak je tedy v té Genesis prezentován. Takže vlastně tam celkově dojde během toho výstupu z kvantových mechanismů k jinému vnímání planet, k jinému vnímání východu, západu slunce, také větru. A je to na úrovni té intuice, prostě lidé to začnou jim, že nám třeba na úrovni té intuice tady toto vnímat jinak. Ale tady s tímto starým zákonem, tady s tímto pojetím mají problémy i nevěřící. To není jenom ten starý zákon, těch spisů je víc. A patrně i nějaká taková tajná ústní tradice. Ti Hebrejci, oni dokázali si tam ty kódy najít, ty vysoké. Že také Ježíš, že vlastně on tady na tady toto učení a tady na tato písma navázal tím, že jim rozuměl. Takže na mě to tak působí, že ti rabíni, oni si to tam prostě dokázali načíst, to vysoké duchovno, které tam bezesporu je, ale někdy to člověk musí tedy načíst mysticky a jít do té nejvyšší vrstvy těch kódů, tedy, které v té Bibli jsou. Ale v tom novém zákoně je to naprosto jasné. Ježíš přišel, se obětoval a za člověka, či je to ten nejvyšší projev lásky a k té oběti dal svolení samotný a otec z lásky k člověku. Tak to, tedy toto, když porovnáme tedy s tím starým zákonem, že tak to je něco úplně jiného, ale to je, ten starý zákon je vázán na stav a na úroveň člověka, samozřejmě. Takže byla tato možnost žít stovky let už za doby Sumeru. No ano, někteří lidé, ti králové, ano. Ano, tam ještě prostě procházela taková tajná vesmírná pásma, která ten další život člověka umožňovala. A vlastně i v té Biblii je řečeno, že Bůh se nakonec rozhodl, že člověk žije moc dlouho a že mu ten život zkrátí. A má dojem, že na 121 let. No ale i to je tedy slušný věk, že těch 120 jedna let. Takže ještě dotaz nebo komentář. To vnímání, to odlišné vnímání realit souvisí tedy s tím, že realita je vdechnuta. V těch náboženstvích ji vdechl vždy ten duch, který byl ten ústřední bůh toho náboženství. A u dítěte, tedy když se rodí, tak ono vdechuje tu dvojí realitu, dýchá s matkou v jejím lůně.
takže vdechuje její realitu a realita matky, ty její vzorce chování a její rod nesmírně tedy to dítě ovlivňují víc se tedy než ty vzorce muže, otce, které přijímá. Takže to dítě vdechuje realitu, jaký prožívá matka a ten její rod v podstatě se to tedy takto předává a potom vdechuje realitu při tedy tom vstupu, výstupu z těla, kdy se nadechne. Tak vdechuje tady tuto realitu toho stromu života, do kterého, toho svého, do kterého vchází. Čili realitu té náboženské koncepce, i když ten ateismus odmítl, tak ona prostě trvá, jakoby přetrvává. Protože ona to není náboženská koncepce, ale vlastně to náboženství zaznamenalo, na jakém informačním poli ten člověk do života vstoupil, jako člověk, jeho civilizace a jeho kultura. Tak další dotaz nebo komentář. No a v rámci tedy tady tohoto přehodnocování by se mohla ukázat tedy už logicky i ta planeta X, ta planeta Nibiru. Já jsem tedy přijala ten název Nibiru, protože jsem neznala původ toho jména. Mě nabízí ten správce té planety, který se jmenuje Nimiramos, tak Nimiramos, zdejím, že se jmenuje? Nimiramos, ano. Tak on mě nabízí, abych tu planetu pojmenovala Nimris. Ne Nibiru, ale Nimris. Že to tedy lépe odpovídá. A tam vlastně došlo v rámci tedy těch realit k tomu, že ta Nibiru jako Nimris je tedy zaměňována s Nibiru Mardukem, což je tedy planeta ničitá. Takže oni jsou dvě planety, které se do určité míry i chovají jako komety. A tady ta Nibiru Marduk, tak to je tedy planeta ničitel. A v těch některých civilizacích tedy jsou zaznamenány obavy z jeho objevení se nebo tedy návrat. Takže ta Nimris, Nibiru jako Nimris, tak ta by mohla být tedy již zachycena tady v průběhu tady toho. Nevím, jestli konceptu, ale není to vyloučeno. Já nemohu přesně predikovat, protože takové ty detaily nebo přesné roky, přesné datumy závisí na různých věcech. Ale není vyloučeno, že se ukáže brzy. Ono je to tak, že to kvantové pole, se kterým lidé, kteří se tou kvantovou fyzikou a kvantovou mechanikou zabývají, ale nejenom oni, ale i ty lidé, kteří dělají magii, tak oni do toho vkládají spoustu informací, a také z toho prostě se snaží čerpat tedy pro sebe, pro to vytvoření té svojí reality.
A oni tam právě používají to kosmické zrcadlo, to kosmické zrcadlové záření, kdy oni tu realitu, jak oni si přejí, tak do těch jiných lidí vzařují. Takže potom, pokud se člověk tomu nedokáže bránit, tak se tedy stává hercem v té jejich realitě, nechtěným hercem, který dostává takový osud, jaký mu vychází na tom kvantovém informačním poli toho člověka nebo těch lidí, kteří si to vytvářejí. No a tady s tímto se pracuje i v politice, že? Tady s tímto zrcadlem, že oni se třeba neuvědomí, že pracují tady s tím kosmickým zrcadlem a vědí, že je něco takového možná. A k tomu tedy potom používají samozřejmě i slovo, jako informace, věd, které napouští jako nějakou tou energii, nechávají to projít skrze to informační kvantové pole, takže se může stát, že potom lze tedy ovládat i davy, kteří prostě tu myšlenku přijmou, že jakýkoliv nesmysl, třeba který oni o tom člověku do toho vědomí pustí, jakoukoliv informaci nebo emoci. Takže tady pro nás není důležité se zabývat tím, kdo má pravdu nebo ne, i když se nemůžeme vyhnout svému vlastnímu názoru, ale je nutné, abychom byli opatrní a nepřilévali do toho kvantového informačního pole ze svého, ale abychom tedy toho náboje tvorby reality, kterou někdo vytváří i na základě emocí, ale byli takový strážci v tom nadhledu, kontrolovali si tedy své emoce a myšlenky a to pole chránili. Takže jakmile je tam silná emoce, nenávistná nebo příliš velká, jako taková zuřivá kampaň či jednomu člověku nebo některým lidem, tak bez ohledu na to, jestli je to pravda, tak bychom to tam měli hasit. To rozbouřené kvantové pole. Něco jiného je prostě potom ta spravedlnost boží, že? Ale já teď mluvím o tom náboji, který tedy se může velice negativně v tom kvantovém informačním poli vytvářet. Protože jakmile vás někdo vtáhne do své ohrádky, tak vás vlastně do určité míry i tvoří modelně. A vkládá vás a posílá do vás tu svoji vlnu, té svoje reality, a vy ji vdechnete elektromagneticky, ne jako tak, jak my dýcháme, ale prostě elektromagneticky a již máte svého stvořitele v jeho realitě, že jste tedy ten otrok, který tam v té realitě má sloužit. Tak máte k tomuto dotaz nebo komentář, takže ten vstup z kvantových mechanismů vlastně postupně znemožní zneužívání toho kvantového energetického pole v systému ve vztahu stvořitel, otrokář a stvořený otrok. Ten do té reality stvořený, v té reality. Máte k tomu dotaz nebo komentář? Marduk. Marduk je součástí sluneční soustavy. Ano, Marduk je červená planeta ničitel, ona je schovaná taková. A
O tom až později, protože to tady do tohoto konceptu nepatří, to až budu znovu dělat sumér, což už bude brzy. Já bych ráda tady uzavřela to téma těch volných energií a toho, co tedy s nimi souvisí.